Čaj, parky. Pred 2 rokmi to bola úplná náhoda. Som tu stretol prvých 4, čo išli okolo. Padal som, že na bicykloch majú čísla, tak sa ich pýtam chalani, čo to je? Oni mi povedali, že jedná sa o pretek západné Čechy, východné Slovensko, 1000 míl. Trasa ide okolo mňa, tak hneď som to začal zdobiť, vyzdobovať. No a tento rok Honzo povedal, že, alebo navolal mi a opýtal sa, či by som bol ochotný, aby okolo mňa išla trasa a Honzo, ja budem iba rád. Poďme, už si prvý. Ahoj. Vítám na CP2. Ahoj. Je to 860 km těch mílí. No a samozřejmě to tady projíždí tím naším cyklopenzionem. Na vaše zdraví. Tady je takhle vítám všechny ty miláře. 1000 mil podporuji proto, protože obdivuju toho Honzu Kopkovyho, jaký to je kabrňák, bombardák, nevím, co všechno k tomu ještě říct a hlavně, že ho mám rád, že je takový úžasný frajer. Letos jsem od něho dostal nalepovací takovou placku a tu si můžu oficiálně vylepit na dveře cyklopenzionu. Ať se ti jede a hodně zdraví a štěstí.